tak mu to spočítáme. 1-0. Start! Teď, utíkej. Dívej se na těch šipkách, dobře? Je ostrý. Přátelé, chvátám, nemám chvíli Hop, klid. hop, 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 hop. Makej! Nestihnu to, nestačím, promiňte vážení. Mám veliké zpoždění. Udělej 3 kotouly a upaluj nejkratší cestou k dřevěným lavičkám. Až k dřevěným lavičkám se posrali. Co ty se posereš? Tam najdi zprávu. Jo? Máš ještě 25 minut. Ty kotouly, dělej! Na? Dělej. Nepákej to. Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. To musíš hledat, a když nenajdeš, tak tě nasměruju. Nevidím. Já jsem taky neviděla. Výborně, tak. Ani lísteček není vidět? Aj. Už to vidím. Ty brďo, nesebral to nikdo. Tak, co nejrychleji vypij. Potlač s vlácením. Ty jo, part hotelu, jo? No, na. To máš dobré, ta je malá. Původně byla půlitrovka. Ale dal tam schválně šampus, co? A mi to vybublá z pusy, že jo? Ty jo, se budu motat. Prázdný, dobrý. Bez spěchu, ženu si to po mechu, pověřen úkoly, ženu si to po poli. Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. Ne, nesnídám, nesvačím, nestihnu to, nestačím, promiňte, vážení. Mám veliké zpoždění. V Japonii jsem musel nahlas na celou hospodu říct, že jsem 40 kg alkoholik. A že mi mají nalít. Co ti nalili? Pivo a panáka. Výborně! Pouze ze ztrátou 5 minut. Takže ještě bychom potřebovali kontrolní odběr, jo, jestli tam není nějaký alkohol. Už je hnutý, to vypadá i na stolici. Tak aspoň do půlky. No pěkně. Alkohol tam není, ale tam trošku semene, nevadí to. To zjistíme pod mikroskopem. Tak to si klidně nekej. Na zdraví! Poslední úkol! To nechkolovat. Potřebujeme sůl po závodě. Potřebujete sůl jako sůl, jo? Já bych zatleskal. Jestli tohle do sebe kopne, To si myslím. Ty krávo. si od kdy vykáte. No a poslední úkol, vyhul to rychle. Až za to 30 minut. Tak vám
No to už vypadá, jak jste si uvědomil, že bych to kouřil, vypadají trenýrky. Ty vole, tak vám teda pěkně děkuju. Luďo, pokračujeme s dárkama, neboj. Tady to je všechno, jako víš. Já jsem to dost rychle kupoval a jako tam dlouho do toho obchodu nečekal. Třeba mi tak napadl Hermes, tam to taky odblokovávají. Ty vole, bin 2. Děkuji ti, Bin Laden. To máš za to. Počkej. Fuj, ty si ale slízký. Kolik si nalej těch panáků? 5 minut dřív jsem doběhl. 3 minuty po. Já myslím, že hlava může začít, ne?